Jestli v něčem fantasy filmy vynikají, pak to jsou bitvy. Dominují jim obří armády a efekty se v nich rozhodně nešetří. Vítejte na Showbiz.cz. Dnes jsme si pro vás připravili top 5 nejlepších fantasy bitev ve filmu. Páté místo. Bitva o Helmův žleb. Pán prstenů a dvě věže. Nevelká skupina přeživších rohanské armády se ukrývá v této zdánlivě nedobytné pevnosti. Zaútočí na ně 10 000 elitních skřetích válečníků, zvaných Skurudhai. Ještě před vypuknutím bitvy se k posádce Helmova žlebu připojuje armáda elfů. Bitvu spouští lučišnická salva. Obráncům se daří protivníka odrážet. Zlom přichází ve chvíli, kdy se skřetům podaří prolomit hradby. Tvůrci v této scéně nechali odpálit zmenšený model Helmova žlebu. Nejedná se tedy jenom o počítačovou animaci. Za hradbami se skřetím hordám postaví elfové v čele s Aragornem. Přeživší válečníci se potom rychle přesouvají do vnitřní pevnosti. I když se usilovně snaží ubránit tamnější bránu, neudrží ji věčně. A tak se vydávají na cestu posledního vzdoru. Když král stojí sám, přichází na pomoc Gandalf s 2000 rohanských jezdců. Čtvrté místo. 300 bitva u Thermopyl ve stejnojmenném filmu. Chrabrý král Leonidas a 300 jeho oddaných Spartanů se postaví ohromné přesile Peršanů. Ti pochodují směrem ke Spartě a právě u Thermopyl, známých taky jako Horké brány, dochází k jejich prvnímu střetu. Elitní řečtí bojovníci mají velikou výhodu v podobě úzké soutěsky. Na Spartany se valí lidská lavina vyzbrojených otroků. Ale i přes obrovskou početní převahu se Peršanům nedaří prolomit vychytralou vojenskou formaci Spartanů. Divák dostává slušnou porci surových a hodně krvavých záběrů. Dech nejednoho diváka pak zastavují ty zpomalené. První útok se Spartanům daří odrazit, když nepřátelé zatlačí až k útesu, kde padají jako hrušky ze stromu. Spartské válečníky nezastraší ani tisíce šípů, které v jednu chvíli překryjí oblohu. Krátká je na ně taky nepřátelská jízda. Peršané se bitvu marně snaží zachránit výbušninami. Jejich protivníky nezastaví dokonce ani váleční sloni. Třetí místo. Bitva o Minas Tirith. Pán prstenů a návrat krále. U pána prstenů ještě zůstaneme. Ve třetím díle dochází k ještě větší bitvě, tentokrát mezi obří armádou skřetů z Mordoru a gondorskými rytíři. Skřeti mají ve svých řadách troly. Olifanty. A taky nazgůly. Gondoru přijíždí na pomoc rohanští jezdci. Přímo před městem se tak spouští taková bitva v bitvě. Během ní umírá silný protivník, a to jeden z Nazgûlů. O výsledku bitvy ale rozhoduje až další posila, a to v podobě armády duchů. Druhé místo. Bitva o Bradavice. Harry Potter a relikvie smrti, druhá část. Kouzelnická sága vrcholí největší čarodějnickou bitvou v dějinách světové kinematografie. Na jedné straně členové Brumbálovy armády, bradavičtí profesoři a jejich studenti. Na straně druhé Voldemort a jeho armáda smrtijedů.
Bradavice ale ještě mají své zvláštní ochránce. Voldemortovi zas pomáhají obři nebo mozkomoři. Bitva se blíží svému konci, když se spolu střetnou dva největší nepřátelé celého příběhu. Trochu se spolu proletí. A jeden z nich pak nakonec jednou provždy padne. První místo, bitva pěti armád, Hobbit. V jedné velkolepé bitvě se spolu střetávají trpaslíci, elfové a lidi proti armádě skřetů a vlků. První střet vychytrale zahajují elfové za pomoci trpaslíků. Skřeti posléze pronikají do útočiště protistrany. Většinu skřetího předvoje se ale daří lidem a trpaslíkům odvrátit. Jenže potom končí obklíčení nepřátelskou přesilou. Zachraňuje je okřídlená posila. A jakže se pozná armáda poražených? Utíká. Tak to byl náš výběr nejlepších fantasy bitev ve filmu. Máte oblíbenou jinou fantasy bitvu? Neváhejte a podělte se o ní s námi v komentářích. A nezapomeňte odebírat náš kanál showbiz.cz.